Zdravím, mé jméno je Trigger a já vás vítám u dalšího tutoriálu z jazyka C++. Dnes se podíváme na příkaz cin, ale jakož to vůbec není nic složitého, tak to nebude žádné 20-minutové video nebo tak něco. Bude to takový krátký popis, jak se s tímto příkazem pracuje. Je to velice důležitý příkaz, bez kterého se prakticky neobejdete, protože tento příkaz způsobuje to, že vám načte nějakou proměnnou nebo nějakou hodnotu od uživatele toho programu, který vypíšete. Takže je to vlastně úplný opak jako cout. Je to logické, cout, out ven, že a in jako dovnitř. Takže udělám si nějaký jednoduchý program, třeba budeme chtít, aby program zjistil věk uživatele. Takže si vypíšeme nějakou hlášku, zapneme anglickou klávesnici, píšeme si hlášku třeba zadejte váš věk. Tak. Středník? Nesmíme zapomenout středník. Tak a teďka následuje to, že vy chcete, aby se tam načetl ten věk, nebo aby ten uživatel tam mohl zadat věk. To se udělá tím stylem, že stejně tak jako to cout máte šípky a pak něco vypíšete. Teď to budete chtít udělat naopak, že chcete, aby se něco vypsalo do toho programu. Takže cin, píše se to cin, a teď následují opačné šipky než cout a následuje proměna, kterou vy si samozřejmě nadeklarujete. Takže já si tam dám věk a nadeklaruju si. A vzhledem k tomu, že vím, že se bude jednat nějaké celé číslo, nebude to desetinné, předpokládám, takže to bude int věk, tak. No. A teď, když to spustíme, tak vlastně se nám tam vypíše tady ta naše hláška a uživatel bude muset zadat něco a to něco bude ten jeho věk, tak zadá třeba 12, dá enter a program se ukončí. Je to docela čekané, protože tady nic dalšího nemáme, ale už ten věk bude mít nějakou hodnotu. Tady momentálně nemá žádnou. Po případě ji můžeme nějakou přiřadit, třeba 0. A tady v tomto momentě se přepíše na hodnotu, kterou zadá uživatel. V téhle fázi programování už se dostáváme do takové fáze, že už vlastně zpracováváte nějaké variabilní hodnoty, které se mění, které neovlivňujete přímo vy, které tam nepisujete. Doufám, že jsem to nějak vysvětlil trošku, aby to bylo pochopitelné. Nicméně, teď s tím trošku provedeme nějakou práci. Takže třeba tady dáme cout, teďka nám to vypíše zase nějakou hlášku a nějakou inteligentní, třeba váš věk bude za 2 roky a bude přesně tolik, kolik je věk plus 2. Tak, jde to úplně takhle jednoduše napsat, mělo by to fungovat, aspoň myslím, vyzkoušíme. Tak, zadejte váš věk. Vy tam zadáte váš věk, tak, zadám můj věk a za 2 roky mi bude 25. Super, to jsem chtěl vždycky vědět. Takže, není to sice moc inteligentní program, ale myslím, že to stačí bohatě na to, abyste zjistili, jak to funguje. Není to vůbec nic složitého, jak jsem říkal na začátku, ale je potřeba to znát, protože je to velmi důležitá funkce. Tak, a to by bylo pro dnešek asi všechno. Ještě vám snad
tady já nic nemusím říkat, že místo toho věk plus 2 byste si mohli zvolit samostatnou proměnou, třeba takto int výsledek. Tak, a tady byste ještě mohli udělat nějaký mezivýpočet. Tak, se rovná věk plus 2. Tak, a pak tady byste ještě napsali ten výsledek. Tak, je to úplně to samé, ale jak vidíte, pokud nepotřebujete už s tou proměnou výsledek pracovat dál, což tady v tomhle případě už ne, tak je to zbytečné. Stačí přímo tady prostě napsat věk plus 2 a bude to fungovat úplně stejně. Jenom si tak přesvědčíme. Tak, vidíte, je to úplně jedno a to samé, akorát si ušetříte práci. Tak, to už je opravdu všechno a jelikož to bylo opravdu krátké video, tak vám aspoň řeknu, na co se zaměříme příště. A to je funkce. Funkce jako taková, prostě funkce, kterou vám popíšu, rozepíšu, jaké jsou typy funkcí, jak se s nimi dá pracovat a už to bude trošku složitější, takže už se víc a víc budeme nořit do toho programátorského světa. Takže doufám, že se na to už těšíte a já se budu taky těšit na další video. Takže díky za pozornost a naschle.